Nazdar, já jsem Zdeněk Hábl a hraju za SHK Lab Zlín. V práci jsem vyskladával zboží z auta na silnici, protože tam byly výkroje pro zásobování, tam zrovna opravovali dlažbu. Takže jsem to nechal tam a jeden chlápek prostě moc spěchal ve Zlíně a vrazil přímo do mě, vlastně mě skřípl k autu a vylomil mi obě dvě nohy v kolenech vlastně pod nárazník. Takže pak jsem přišel k tomu, že jsou bez nohy po čase a dostal jsem se ke zležokeji vlastně po té, co mi vlastně tu nohu amputovali. A ten úraz se mi stal v listopadu a v březnu už jsem seděl a zkoušel jsem si to, díval jsem se na kluky, jak tam krásně jezdí a já jsem si to prostě moje první kručky jsem si zkoušel, padal jsem, lehal jsem, zkoušel jsem si prostě dělat a díval jsem se na ně prostě, jak jim to jde. Prvotní věci, když jsem s tím začínal, tak bylo jenom čistě to, abych prostě něco dělal. Abych prostě neseděl na tom blbém zadku tehdy a neříkal si, ježišmarja, mně se něco stalo, kde si to si život v háji, jo, jestli si najdu babu prostě bez nohy, kde si to si, tak toto jsem prostě nechtěl. A to jsem tehdy, myslím, ani nevěděl, že nějaká reprezentace je, prostě o tom sportu jsem skoro vůbec nevěděl, jenom prostě mě to nadchlo, viděl jsem ty kluky ve Zlíně, jak tam jezdí a chtěl jsem se prostě jenom zlepšovat a být pro něj prostě platný člověk, abych si zahrál aspoň tu ligu, aby mě prostě trenér postavil do nějakého základu. A když si vzpomenu na první zápas, který byl, já nevím, po 3/4 roka, když jsem se ještě plácal a řekl mi tehdy David Vrbka, vlastně náš trenér, abych šel na let, tak jsem se zeptal, co tam budu dělat, a on mi řekl, zavazej prostě, tak jsem se snažil, no a šlo to, no to nejde hned, jakože člověk na to sedne a bude jezdit, no, já nevím, mistr světa, jakože na tom bude umět jezdit, no to nějaký čas chce, každý sport, prostě nikdo to nevezme a není z něho hnedka prostě frajer, nebo v hokeji legenda, třeba jak Jágr, nebo něco takového.